obyčejný příběh jedné neobyčejné ženy, která žije přítomností a ne minulostí. To je život Ivany Kopáčkové. Nikdy nic nezastavilo v tom, aby si šla za svými sny. Ani varšavská vojska, ani minulý režim, a dokonce ani byli tady kakao. Jsme si jednou v nepřítomnosti rodičů ráno mixovali kakao a ono nám, protože to kakao bylo horké, tak nám to vylítlo. Díky tomu se stala tím, o čem vždy sněla. Být učitelkou a maminkou. Odcestovala naše sled do Anglie za lepším životem a získání nezapomenutelných zážitků. Vany dobrodružný život nás inspiroval. Nechte se také inspirovat. Celý příběh najdete www.příběhnašichsoused.cz. Dobrý den, my jsme žáci ze základní školy Andersova. Já jsem Kristýna Brodská. Já Terka Kočíbová. Já Marek Černý. A já Veronika Pašusová. Naší pamětnicí je Ivana Kopáčková, 74-letá žena z Dalešic, která dlouhé roky učila angličtinu a také na 6 let odcestovala do Anglie, a to za minulého režimu. Během natáčení jsme zažili spoustu radostných a vtipných momentů. Naše cesta tímto projektem začala hledáním pamětníka. Bohužel nám naše první volba nevyšla, a tak jsme se obrátili s pomocí na naší dějepisářku paní Bártovou, a ta nám pomohla najít Ivanu Kopáčkovou, a tímto jí moc děkujeme a jsme jí moc vděční. Poté jsme se vydali na cestu k paní Kopáčkové domů do Dalešic, kde jsme si to moc užili. Tam jsme s ní také nahráli rozhovor, se kterým byla spousta práce, a bohužel se to neobešlo bez různých technických komplikací a problémů, ale naštěstí jsme to zvládli a s výsledkem jsme moc spokojeni. Během natáčení jsme se hodně nasmáli a občas i s paní Kopáčkovou dojali. Poté jsme jeli na workshop do Prahy, kde jsme zpracovali toto audio, které jsme nahráli, a také jsme tam zpracovali audio, které jsme nahráli předtím ve škole. Poté jsme měli všechny díly skládačky hotové a zbývalo nám to jen všechno dát dohromady. Já s Terkou jsme se postarali o obrázky a Marek a Týna to všechno zkombinovali do videa. Díky tomuto projektu jsme se naučili lépe pracovat s technikou, co se určitě bude do budoucna hodit. Byla to dlouhá cesta plná proděných nocí a hodin strávených u počítače, ale rozhodně to stálo za to. Paní Kopáčková nám byla velkou inspirací, ale lepší pamětnící si ani přát nemůžeme a nemohli. Taky bychom jí tímto chtěli popřát všechno nejlepší k dnešnímu svátku a ať se vám daří.